Hej divák, se tady až a já vás vítám u vlogisku z Vánoc v půlce února. Já se velice omlouvám, že předchází až teďka, každopádně jsem teďka velice prazdášní období, kde jsem byl velice deprimován a neměl jsem vůbec jako energii. Neměl jsem energii, ale dával jsem ji do klasání, místo toho, aby dělal něco produktivního, let's be real. Každopádně teďka mám suchý únor, takže jsem teďka velice produktivní a dělám něco se sebou a nemám 3 měsíce starý vlasy a mám nové nechty a vypadám jako člověk odličit, takže jsem to značený. A tak, takže se těším na další videa, mám teďka v plánu natočit ještě nějaký další čížovinky, takže nebojte, nezmizím zase jako na půl roku s YouTube, budu tady jako chvíli fungovat, uvidíme, dlouho mi to vydrží, doufám, že dlouho. Nezapomeňte mě sledovat na Instagramu jako tady asi Kubinka a na TikToku jako tady asi Kubinka a vidíme se u dalšího videa. Šťastné a veselé. Ho ho ho. Já natáčím dokument do dnešním dní. No ať si ať máme vzpomínky, chápeš, že taky krásný pro naše první společné Vánoce, to se musí natočit, no ne? Ne, jak blbec, to vypadá dobře. Hej divá, se tady až a vítám vás u vlogisku z Vánoc, jabadabadu. Děcka, já jsem byl celý život normálně si jako na Vánoce doma u mámy. Každopádně minulý rok jsem si řekl, že jelikož mám jako příbuzných asi 50 tisíc, takže budu dělat jako tour de Vánoce. A minulý rok jsem byl na Vánoce u táty, v Havířově. A tenhle rok jsem u babiny v Divnicích na Moravě. Takže uvidíme, jaké to bude. Uděláme takový jako třeba za 10 let, uděláme takový jako ranking Vánoc, to bylo nejlepší. Každopádně myslím si, že tady to bude velice zajímavé. Jsem tady už třetí den. Dneska je 24. prosince, ale já tady jsem od 22. Každopádně první dva dny jsme byli s babinou tak na mol, že jsme nemohli natáčet. Každopádně jsme střízliví, první den, tady mám čajíček, mám tady až hrničku a je to bomba. Takže, jaký je dnešní program? Je právě 11 hodin, já už jsem namalovaný a ještě jsem v pyžámku, každopádně se budu převlézt do nějakého jiného úboru. Pak jdeme s babinou na procházku, ať trošku jako vyšlapeme ze sebe ten alkohol. A pak bude večeře a pak večer jdeme k Moriovým, našim oblíbeným sousedům na večerní štampolu. A pak se jdeme pustit paličky. Tady dívejte, dneska máme takhle krásný stromeček, jo, to jsem tady včera já zdobil, trošičku pod vlivem, ale dopadlo to podle mě celkem dobře. Já bych to lépe nazval vánoční počasí. A ty kam jdeš? Děcka je 10.40 a já si myslím, že to je pravý čas na první drink dnešního dne. Je tak sváteční den, tak musíme slavit od rána, takže lidi, jdeme na to. Tak lidi, začneme den takhle jako zlehka, máme tady Radek z 12, jo, tak dáme si... Ho ho ho, Merry Christmas everyone! Výborná. Dneska asi většina z vás kouká jako na pohádky přes Vánoce, že jelikož já jsem to viděl, protože už 50 a to tam nám bude náladu. Tak si pustíme v finále Canada's Drag Race vs. The World. Protože to vyšlo včera, takže jsem zvedavý, kdo vyhraje. Myslím si, že vyhraje Ráža, ale chce vyhraje Silky, takže uvidíme lidi, uvidíme. Když se ptali, co mám jako na té puse, to je nějaký zasený opár, který mám ze Sugar Bombexu. Bo jsem se nám tu vzal asi s 50 lidma klasicky. Každopádně to už musí přesat, bože pičo, už nemám na to nervy a tohle. Lidi pivečko, Drag Race na Vánoce, život je bomba. Právě si lebedím tady s pivečkem a lebedím lidi, lebedím. Dětská mám hroznou chuť na marmorový salát. Takže jdeme trošku užrat. Nikam nejdu. Nikam. Tady je, mňam, mňam, mňam. Dneska žádný penis. Mám rád takový orgasmus, jak v ramoru salálu mojí babiny. Možná jeden Slovák, možná. Já vím dneska, že by se jako nemělo jíst jako až na večeřu, ale pičo, to je taká dobrota, lidi. Dneska jsem tak přemýšlel, to se nejvíc změnilo v mém životě. Minulý Vánoc po teď a musím uznat, že nejvíc se změnilo akorát můj obličej. A
A jinak nic, ty vole, furt jsem ten alkoholik. By the way, děcka, právě se nacházíme v Chlascimře. Tohle je jakoby je prostor, kde se prostě pije jenom. Já vám tady ukážu, jo. Zde jsou dveře do baráku a zde jsou dveře do Chlascimře. Tak je tady bordel, jo, bo tady se nic neděje. Ale v létě se tady chlastá, taková jako pergola, ale jako taková jako vnitřní, chápeme se. Tady je babina. Dobrý den. Když si trošku dáme, dokud můžeme, ještě decentně, tak jako na chutnávku. Dneska chlast a bramborový salát, co víc si přát, ty vole, to je nejlepší svátek. A řízek, oh. Služebná! Já dělám služebná, teda, já dělám, přestaň. Služebná! To si krásně připravila, no to je nádhera, děkuji, děkuji. Děcka, to je drama, jedem. Já jsem tým celky, děcka, ale myslím si, že vyhraje Ráža. Jako nebudu angry ani na jednu, ale myslím si, že vyhraje Ráža. Kurva, ta jede silky ša, jede bomby. No, to je sexy kočka. The winner of Canada's Drag Race, Canada versus the world, and the queen of the motherfucking world is Raja O'Hara. Yeah! No, dobrá, no lidi, tak gratuluje. Chtěl jsem ať vrát silky do píči, ale tak jako... I Raja je dobrá, lidi. Dobrý den, pane, se vidět mojí kozu. Heníku! Tady už se chystá večeřa. Mňam. Co děláš dobrého? Řízečky pro Tadáška. Řízečky. Ještě tomu tu slivovicu s kofolou, bramborový salát. A bude to výborné. Slivovice nebude. Ale bude. Babinka si dělá kapra. Já mám řízek, protože se mi tam nechce se vybrat ty kosti smradlavé. Pojď. Take me home. Co tady vaří? Co pak to bude dobrého? Polívečka. Jaká? Tá děcka, upgrade, už jsou asi 3 hodiny. Teďka jsem měl s babinou návštěvu, že ano? Haló? Měli jsme návštěvu? Měli. Takže návštěva odešla, tak jdeme s babinkou se projít. Teď máme trošku nachozeno. Pod stromkem už jsou nějaké dárky. A vidím tu nějakou flašu, no to se mi bude líbit večer. Kdo neskáče, není Čech! Hop! Ty jsi si blbý nebo co? Na zdraví. Tak děcka, my jdeme s babičkou na procházku, vánoční, že ano? Ano. Potřebujeme trošku vysportovat ty kalorie, protože když má se držet pust a my se nakonec žerem a pijem, ale tak musí být, že ano? Jdem na výšlap. Jak hodnotíš Vánoce, staráš jako běkou? Krásně, uchvatně. Ano, je to lepší než minulý rok? Ano. Kde jsme? Právě se nacházíme v naší krásné vesnice, která se jmenuje Divnice. Jděte, krásné panorama, že? Tady vyrůstala tady ta božská paní, moje babička, tady vyrůstala. No.
Já tady ano. Taky jezdil z celé své dětství, že ano? Ano. A tady je krásně a klídeček a... No klídeček, nevím, jestli tady je klídeček u nás doma. Je to klídeček, jo. No, ale, u nás na zahradě. Ale je. V létě. Je. Jo? Ano. Procházka dochozená. Ano. Už máme nachozeno 6 kilometrů. Fotíte se sama fanoušci, že jo? No. Fotíte se? Ano, vracíme se zpátky. Už jdeme zpět. To je nádhera. Říkám, pojedeme z Elí do Turecka. A Davina, to víš jo, ožrali pytlem. Elena Frajtová, ožrali pytlem. Tičky, už jsme zpátky z výpravy. Jaká byla procházka? Krásná, super. A teďka jdeme dělat řízky a jdeme papat do večerní večeřů. Ano. Čky, už se to smaží, mňam, mňam, mňam. Lidi. Jaké tady máme? Bucha růžová, bucha bílá. Co by zálel ty? Já bych dal... Růžovou. Ta dáme růžovou. Ta nachystaj to. Dělej, co dělaj to, pane Bože? Babina tu smaží řízky a kapra. A trošku si dá do nosu čakra. Máš ty zisky? Smažím, že vůbec. Smažím, jedem, jedem. Op. Co? Máme české koleně, ale americké. Tak máme české koleně, ale americké. To jsou české? To nejsou. My jsme jako to pičovali, to nejsou americké. To jsou americké. Aleluja. Haleluja. Večeře nachystaná, teďka jdeme na první chod, co máme za polívku? Co máme? Zemňáčku z klobásu a zemňáčku s trnkama. Ano, na zdraví. Cink, tak a máme tady druhý chod, řízeček a tam byl salát a sama babinka. Ano, delikatesa. A ty nemáš ale řízek, co ty máš? Kapříka. Tak, dobrou chuť. Dobrou. Po večeři. Lebedíme chviličku, nabíráme síly na večerní tah. Kam jdeme? Ke Kubišom. Ke Kubišom. Trošku to tam rozjet, trošku to tam rozprádit. Nic. Tancoval tady? Jdem tancovat? West Virginia, push mountain, shining through the river. Všichni babi napije vodu, kdo to uvěří? Nikdo? Já tež ne. Dobré ráno lidi, vítám vás tady u vlogisku, velice mi to sluší. Včera jsme pak šli s babinou na trakce k našim oblíbeným sousedům na večerní trošičku rošambec. A dopadlo to tak, že nevím, jak jsem došel domů, ale vím, že babina došla domů dřív. A dopadlo to tak, že jsem vyvolával lidem a dělal ostudu a teďka mám tyhle morální kocovinku. Takže bomba. Hlásím se později. Děti, já jsem pak jakoby nějak zapomněl natáčet. Máme takové jako různé ústřižky z těch dalších dnů z Vánoc, takže ho tady jako tak hodím a to je vše, takže se mějte krásně a vidíme se do všechna, pa pa.
to je? Smušená trnka. Nechcu. No zkuste nám, ochutnaj to. Nechcu.